Mají omylem, takže sledujte těch prvních 5, to by mělo být to rozhodující. No a co je teď rozhodující, že nastupují Scarlet Roses, trenér Aleksandr Šimonin, tým opravdu se skvělým jménem a se skvělými úspěchy v minulosti. Vicemistryně Evropy. Chtěli by zvládnout odvetu za evropský šampionát, ale zatím to tak příliš nevypadalo, i když v semifinále to bylo těsné poměrem 2-3 u rozhodčích. Tak to je velmi vydařená sestava Scarlet Roses. Vidíte, že fitness aerobik je velmi dynamický. Všech 8 členek využívá prostor, celý prostor soutěžní plochy. Takže ve soutěžním aerobiku, ve fitness aerobiku je opravdu na co se dívat. A tato sestava je opravdu krásná. Tak uvidíme, jestli se bude rozhodčím líbit víc než Aerobic Dancers Kladno, kterým držíme palce a kteří v semifinále opravdu těsně zatím Scarlet Roses porazili. My se na ně můžeme těšit za chviličku, ale ještě předtím nás čeká tým, který vychází z jednoho z nejúspěšnějších, ale vůbec nejúspěšnějšího českého klubu Fitness centra Hanky a Báry Šulcových. No, známky vysoké, vidíte, těch prvních 5, 7, 8, 7, 9, 8, 0. Tím, že nám Aerobic Dancers Kladno jdou až poslední ve finále, tak myslím, že do poslední chvíle